71, to je nestárnoucí Ladislav Koplen. Určitě 7. Stejně jako Škoda Fabia, která přijede právě teď. Zasené po 14 stovek uzavřou Josef Mandals a Miroslav Miloslav Volín. Dneska to číslo 83. Oh,
třídě 7. Tak, skvělý bojovník Tadislav Topelaň, opět na cílové rampě, radí Šimova Klatovi. Nezvládli. No a nejlepší nakonec.